tomto roce oslaví České Velenice 100 let od svého založení. Historie města připomene nová obrazová publikace s názvem Proměny České Velenice stoleté. Kniha ukáže současnost i historii města. Chtěli jsme všem připomenout, jak to tady vypadalo před 100 lety. Ta knížka má nějakých 96 stránek, je tam nějakých kolem 50 fotkám a vlastně snažili jsme se vybrat fotky, které zhruba byly pořízeny v roce 1922, byť takových fotek moc nebylo, takže jsme nakonec teda se plus minus pár let jako museli prostě jít dopředu nebo dozadu. Přibližte nám třeba místa, která najdeme v té knize. Procházíme vlastně celé Velenice, začínáme vlastně u přechodu na Bílanc, potom okolo Vitorazskou ulicí, okolo Besedy, Michl plac tady, potom se vlastně dostáváme k městskému úřadu, vlastně chyby, nebo dnes už neexistující hotel Huber, vlastně, který je tam z dvou pohledů, nádraží tam máme, fotku na Žosku, železniční opravny a strojírny, plus vlastně domky, které jsou v Husově ulici. No a třeba taková zajímavost, máme tam Vlčín, což je vlastně statek, který dneska už neexistuje. Místa jsou vlastně okolo něj dneska jsou postaveny paneláky. Kniha vznikla ve spolupráci s fotografem a sběratelem historických pohlednic Jiřím Kubátem. Svému koníčku se věnuje přes 40 let. Ve své sbírce má stovky výjimečných exponátů, dokumentujících dějiny města. Bylo to obtížné, většinou jsem to bral ze své sbírky pohlednic, ze českých Velenic a snažili jsme se tam dát celých těch 100 let z každého toho nějakého desetiletí nějakou fotografii. Tenkrát teda a dnes. Najdeme tam ty naše nejznámější místa, třeba kulturní dům Beseda, škola, nádraží, tady střed města, takové ty významné budovy a kde teda byly pohledy, se vycházely tenkrát. Jak dlouho jste na té knižce pracoval a co to všechno obnášelo? No, my už jsme připravili před 8 lety jednu knížku v roce 2014, takže nám některé materiály zbyly, tak ty jsme použili do této nové knihy. Nová obrazová publikace vyjde už koncem března. Lidé si budou moci v Českovelenickém komunitním centru Fenix zakoupit také hrníčky s motivy historických míst ve městě. Nejideálnější by bylo, kdyby jsme tam mohli dát třeba všechny fotky, co vyjdou v té knížce, ale těch bylo tolik, takže nakonec jsme vybrali čtyři fotky, myslím si, že jako který jako ty Velenice znázorňujou, máme tady za tunelem, pod Besedou, máme tu nádraží, máme tady Pepíkov a tady vlastně máme centrum města s tím, že na tady ten hrneček jsme použili i vlastně fotku, z které jsme dělali pohled a je to vlastně nejpoužívanější fotografie, která se takto, byť s nějakýma retušema, ale furt je to jedna ta samá fotka, používala až někdy do 50. 60. let. Obyvatelé města se mohou stále zapojit do soutěže Fototalent Českých Velenic. Věkově není nijak omezená a zúčastnit se jí může kdokoliv. Podrobnosti najdete na webu města České Velenice. Zdravím vás, diváky televize Jižní Čechy, a dovoluji si vás pozvat do našeho dětského domova na Den otevřených dveří, který se koná dne 13. dubna. Budeme tady pro vás od 9 do 14 hodin. Přijďte určitě všichni, budete mít možnost zhlédnout zajímavé výrobky našich dětí i seznámit se s tím, jak naše děti žijí v našem dětském domově. Co tady, paní ředitelko, všechno zažijeme v tento den? V tento úžasný den tady můžete vidět různé práce našich žáků, v našem stánku prodejním, můžete si je i odnést domů, přispět nám do nadačního fondu a do fondu Hnutí na vlastních nohou. Dále u nás u příležitosti Dne otevřených dveří můžete vidět pletení pomlásek, barvení vajíček netradičními způsoby, zdobení textilem nebo samozřejmě voskem, to už je prastará tradice.